Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Anenská pouť se slaví na několika místech našeho regionu. V Dešenicích si u této příležitosti připravili třídenní akci. Nechybělo několik koncertů, doprovodný program, ale i výstava prací autorů z Klatovska. Hlavním dějištěm oslav se stala tvrz v centru Dešenic. Anenskou pouť v Dešenicích jsme zahájili koncertem plzeňské skupiny Guta, která se zaměřuje na středověkou muziku. Tato kapela zahrála i při vernisáži výtvarné a řemeslné výstavy. Zejména bych chtěla poděkovat dámám všem, kteří hlavně instalovali výstavu. To byla paní Halasová, paní Horská a paní Réberová. V podstatě už si neumíme pouť bez té výtvarné a řemeslné výstavy představit a vystavujících je určitě letos ke 20. Máme tady vlastně vystavující z celého Klatovska, ale z Dešenic, a to je potěšující na to, jak jsme malá vesnice, tam těch výtvarníků bylo určitě 6 nebo 7. Letos po druhé je to ve Sladovně, je tam teda trošku horší přístup po schodech, ale prostor je to určitě větší, než byly ty všechny předchozí dohromady. A vystavující, když zvládnou teda tu instalaci, tak si to potom pochvalují, že je to tam opravdu v pěkném prostředí. Program pokračoval divadelním představením v podání spolku Kort v srdci. No, jako by vaši rodinu ubilo, kdybyste podarovali chudou starou ženskou. Moji rodinu si neverte do huby a koukejte ven lize. Ta bláva mě určitě očarovala. Já už to vidím. Ale, Jeníku, bravo si. Ale, Jeníku, co tady děláš? A hele, France, kde ty se tu bereš? No, to bych taky rád viděl. Já žiju poctivě, hrdý rok. Co je to za roku, otáčku? To je přece všem lidem jasné. Páteční večer zakončí koncert kapely AV Band z Klatov. V sobotu máme bohatý program, ve 2 hodiny bude mše svatá, bude tady připravená soutěž pro děti, myslivecký spolek dokonce od 11 hodin bude prodávat guláš zvěřinový a odpoledne nás čeká soutěž v pití piva. A večer tradiční pouťová zábava, přijede kapela Tonic z Příchovic. A v neděli se moc těšíme na moravskou dechovku. Promenádní koncert bude doplněný vínotékou pana Kopeckého. My jsme kapela z Hluku, to je kousek od Uherského Hradiště. Sem je to přes nějakých 430 kilometrů. A dostali jsme se vlastně sem tím způsobem, že náš klarinetista tady má dceru, která tady bydlí, má tady už rodinu a spolu s místníma hasičema nás se pozvali. Jako hrajeme klasickou moravskou dechovku, tak jak se u nás na Moravě hraje, a hrajeme na hodech, plesech, zábavách, různých koncertech. Musíme moc poděkovat místním hasičům,
je to super, tady to pohoštění, všechno, tam obytování, výborné. A víno jsme si nemuseli vozit, trochu slivy jsme přinesli, no. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. A tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.